A pak jsme s manželkou podnikli plavbu na Galapágy. Takovou nabídku plodů moře jste ještě neviděli. Byly tam škeble a mušle a ústřice a malý kraby a střední kraby a velcí kraby. Je smůla, že jsem alergický na korýše. Takže kde jsi získala titul bakaláře? A to mám alergii na víc věcí. Ještě to pokračuje. Také jsem alergický na buráky, na kešu, na mandle, na vlašáky. Vlastně na všechny ořechy. Zajímavé, že ne. To poněkud hazardujete se slůvkem zajímavý. Jestli dovolíte, odskočím si na pány. Kriste, pane. Ztratil jsem vůli žít. Zdrhneme mu. Cože? Honem, dokud je na záchodě. Já prosím. A ano, jistě, dobře, ale chci se tě ještě něco zeptat, až budeme odcházet. Máme běžet, kráčet, či vytančit, nebo se loudat? Stačí. Co když mluví pomalu, ale rychle čurá, jdeme.